Ahoj, já vás vítám u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a na rozdíl od těch minulých budou opravdu ve středu, protože přišly fakt brzo, což mám radost. Na rozdíl od těch minulých je nebudu tak zdržovat, takže se na to hnedka brhneme. Doufám, že oceňujete můj krásný outfit, který vlastně je složen ze dvou barviček, který pod minulým videem vyhráli hlasování. Já když jsem včera koukala na to, která barvička má nejvíc hlasů, tak jsem si říkala, pane bože, pastelová zelena. A tady ta slečna má úplně stejný kalhoty a nechápu, jak se to stalo. Já jsem v životě neviděla nikoho s těmahle kalhotama a když si je vezmu poprvé na sebe, tak jestli mám přijede slečna zrovna na místo, kam jako moc lidí, kde moc lidí nepotkávám. Každopádně, včera jsem teda byla jako zděšená z toho, co vytvořím z těchto dvou barviček a musím říct, že jsem mila překvapena, protože tohle je z těch tří outfitů asi druhý můj oblíbený. Jo, první je stále ta oranžovo-kaki, ale tenhle ten fakt jsem nečekala, že z toho vznikne jako docela pěkný outfit, takže musím se pochválit, určitě napište do komentářů, jak se vám tento outfit líbí. No a my jdeme na to. Jako první začneme hnedka tím hlavním a potom se přesuneme na takové vedlejší. Máme tady závod s liškama. Jasper má tady nějaký problémy, takže s ním pokecáme. A pomůžeme mu problém s liškama vyřešit. No jo, už tu řáděj potvory jedny. Tak, zajedeme tamhle někam k vykřičníčku. Každopádně k tomu, aby se zpřístupnil tenhle závod, tak pochopitelně musíte mít Star Rider. A musíte mít odemčený Golden Hill Valley. Jak se odemyká Golden Hill Valley, vám nepovím, protože v době, kdy já jsem odemykala všechny oblasti, bylo naprosto všechno naprosto jinak, jo? Takže jak se odemyká, budete muset, já nevím, si nějak jako buď hrát a postupně hraním poodemykat všechno, a nebo se podívat na Google, tam se určitě najde něco. Třeba fandom píše vždycky ke všem hrám různý takovýhle informace, takže se budete muset když tak podívat, protože tenkrát byl úplně jiný level, když jsem to odemykala já jakoby zapotřebí a byly úplně jiný podmínky, takže bych vám tady nerada řekla nějakou kravinu, takže pro jistotu si to raději najděte. Takový prostě pěkný podzimní závod, na který nejsem úplně jako podzimně ustrojená, ale přijde mi to takhle zábavnější, když vždycky jakoby odhlasujete nějakou barvičku a já se podle toho musím oblíknout. Je to takový jakože za prvý využiju ten šatník víc. A za druhý je to takový jako zábavný, protože u toho docela jakoby nervuju, je to taková challenge. Takže, ale vznikne u toho většinou, teda zatím dva ze tří pokusů vznikly fakt jako zajímavý kousky, takže který bych já osobně nikdy nevymyslela, protože třeba tadyhle z toho, nebo ta první barvička oranžová skaky, já nevím, bych to v životě jakoby sama od sebe nekombinovala. Tak, ještě jednu věcičku tady. Tak, dřevo pozbíráno, co dál? O, my jim stavíme přístřešek. O, ňuní. No a teda přístřeškem pro lištičky to končí. Tenhle závod by tu měl být nastalo, nebo alespoň jsem to tak pochopila z news, oni to tam nepsali úplně tak přesně, ale psali, že se bude každý den opakovat, takže doufám, že bude opravdu nastalo, že tu třeba nebude po dobu podzimu, nebo tak nějak. No, teďkon se přesuneme do Moorlandu. Dále tady máme novou podložku v bonus shopu. Bonus shop, opět připomínám, je obchůdek, který se vám zpřístupní zakoupením lifetimeu, což je Star Raider, který je ten nejdražší, který máte na furt.
Tak a máme tady tuhle taštičku k tomu setu. Taštička vypadá takto, mám pocit, že to je poslední kousek do setu. Nejsem si teď ale úplně jistá, ale mám pocit, že už máme snad všechno. No a poslední věcí, která dneska přišla do hry, je opět bazar. Bazar tady má tentokrát takovou změnu, protože obvykle tu býval snad až měsíc, pokud se nepletu. Býval tu vždycky dlouho. A teďkon tu máme úplnou změnu, která je pro mě docela taková jako drastická. Tentokrát je tu bazar na jeden týden, odejde 11.10. a máte tam 4 koně. Pokud nevlastníte ani jednoho z těchto koní a děláte si sbírku a budete chtít všechny ty koně, tak to dělá celkem 16 470 starcoinů. A vzhledem na to, že ani double není, tak přeju hodně štěstí všem, kteří jako takhle to budou kupovat, protože já už jim na tohle to upřímně prdím. Samozřejmě bych chtěla mít všechny koníky ve všech barvičkách, ale určitě si nebudu kupovat takový množství bez double za to, jak vlastně Star Stable funguje, v podstatě kolikrát je to totálně nehratelná hra. Nemohla jsem ani vydat video, který jsem chtěla vydávat 2 týdny dozadu, protože prostě jsem si nemohla udělat hezký fotky na něj. Takže určitě nebudu Star Stable podporovat tím, že si budu kupovat Starcoiny jenom takhle, jakože protože přišly slavy na koně a není ani double, to jako v žádném případě. Radši si počkám, až ty slavy na ty koně přijdou znovu a koupím si třeba jenom jednoho nebo dva. Což bude samozřejmě smutná zpráva pro všechny, co mají rádi nakupovačky, ale upřímně raději zainvestuju do něčeho, co opravdu tu budoucnost má, protože v Star Stable už ji nějakou chvíli nevidím. No, pojďme se podívat, co teda bazar tentokrát nabízí, protože nenabízí jenom koníky, nabízí i zvířátka, některé jsou tu naposledy a nabízí také oblečení. Pojďme začít tentokrát ne koníkama, ale šopíkama, jo? Tak trošičku vás budu napínat, i když vy co sledujete spoilery, stejně víte, co přišlo. Každopádně, máme tu teda takhle oblečení, já si to proklikám, tak to musím říct. Že o tomhle třeba vůbec nemám tušení. Fakt nevím, že to tu je. Ale určitě si sem půjdeme nakoupit, protože tady ty topíky westernový mám docela ráda. A určitě si uděláme samozřejmě i nakupovačku bazarovou. Takže dneska si to jen tak jako prohlídneme. A já zároveň budu muset hodně, ale hodně popřemýšlet, jaký koníky si koupím, protože 16 000 fakt jako nemám. Tady máme vlastně krmivo a přejdeme sem takhle nenápadně nekoukat na ty koníky. Máme tady mazlíčky a máme tu i prasátka. V news se přímo píše, že prasátka jsou tady naposledy, takže budou odcházet do důchodu, pokud nemáte prasátka a chcete prasátka, jo, oni jsou z druhé strany. Tak, pokud chcete prasátka a nemáte prasátka, tak toto je poslední šance, jak se dají získat. Potom odejdou do důchodu a už se nebudou dát koupit. Možná přijde remake, těžko říct. Každopádně tohle je info, který tam mám. Jestli jsou i ostatní zvířátka naposledy, to fakt netuším, protože minimálně ty lišky určitě ne, jo, ale ty kočičky jsou taky starý, píšou čistě jenom o prasátkách, takže víc info bohužel nemám. No a přejdeme konečně na ty koně. Tak, máme tady Fina. Fino stojí teďkon 510 starcoinů a bude to fakt těžký vybrat si koníka, kterýho budu chtít, protože na tomhle účtě já jsem si vždycky kupovala pouze magický koníky, potom od určité doby, takže to bude fakt těžký, protože to nemám ani jednoho. Dále tady je teda tenesáček. Tenesáčci stojí 570 starcoinů. Potom tu máme gotlandíky. Gotlandíci už přišli do slev jednou, takže gotlandíci uvidíme, jestli si budu kupovat. A jako poslední tady máme pasofiny. Pasáčci stojí 570 starcoinů a i pasáčci byli už jednou ve slevách, takže jo, pasáčci mě budou bolet, protože tam fakt jako mám ráda ty pasáčky, mám ráda všechny. A bude bolet, kterýho si koupit, no.
No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Dneska jsem se snažila vás nijak nezdržovat. Příští týden už přijde do hry Halloween, takže se na něj společně doufám podíváme. Halloween bych chtěla rozdělit na více videí, protože ten Halloween je vždycky velký a to video je potom strašně dlouhý a já bych ho nestihla. Takže ve středečním videjku, pokud teda přijde včas, tak se podíváme zkráceně, co je tu nového, všecko si řekneme, ale pokud tam budou nějaké jakoby větší věci, tak ty si natočíme zvlášť, jo? Pokud tam bude zase třeba nějaký ten mazlíček na té Haunted Trail Ride, tak to si uděláme zvlášť, ať máme všecko tak jakoby rozděleno, abych to mohla říct jakoby podrobněji, protože takhle v tom videu, kdyby bylo jedno, tak já to budu co nejvíc zkracovat, abych to stihla, což nechci, takže je možné, že Halloween bude rozdělený. Pod toto videjko nebudeme dávat barvičky, ale já tam zase připnu komentář, pokud teda opět nezapomenu, jak minulý týden. A pokusím se nezapomenout připnout komentář. A vy mi pod něj pište nějaké názvy postaviček, ať už třeba z hororů nebo ze nějakých strašidelných pohádek. Prostě mi napište nějaký kostým, ve kterém bych měla přivítat Halloween. A zase, co bude mít nejvíce lajků, tak ten kostýmek vyberu a pokusím se nějak podle něj nastylovat. Pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když mi zanecháte like, komentář, videjku můžete také sdílet a pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Můžete se také přidat na fanouškovský Discord, který je otevřen všem. V popisku videa najdete link, který vás na Discord odkáže. A po příchodu nezapomeňte odkliknout pravidla, protože jinak nedostanete roli a neuvidíte ostatní kanály a nezapojíte se do debaty. Já se na vás budu těšit, doufám, že tam najdete přátelé, se kterými budete moc hrát Star Stable, nebo třeba Pály, nebo třeba i jiné hry. A já se s váma dneska loučím. Moc krát děkuji za veškerou vaši podporu, mějte se krásně, ahoj!